Čau vás Niny, vítám vás u novýho videa, to je se mnou Honza. Je to tak? A my jsme se společně rozhodli natočit ještě jaký pokračování nebo video na ten bohnický hřbitov, který jste viděli v předchozím díle, kdy jsme tam komunikovali s těma duchama, snažili jsme se tam zjistit, co se tam dělo, pověděli jsme vám spoustu věcí z historie. Není to jako každý jiný. Ten hřbitov je plný tragických osudů. Leží tam hromadu lidí, kteří buď byli sebevrazi, nějaký devianti. A my jsme se nějak tak rozhodli s Denem na tuhle záležitost reagovat a objasnit vám spoustu aspektů, kterým jste buď nevěřili, nebo jste nevěděli, jak to vlastně chodí. Tak, dozvíte se, jak fungují třeba ty ghost hunting přístroje, co plánujeme do budoucna, proč se třeba tomu tématu nechceme věnovat naplno, protože lidi řeknou vám to úplně narovno, nepřenáší to nic dobrýho, jako myslíte si, že když budete každý den komunikovat s nějakýma duchama, budete se jich ptát na otázky, budete třeba vyvolávat svoje i blízký mrtví, kteří už dávno umřeli, svoje známí, tak myslíte, že to přinese něco dobrýho? No rozhodně ne, prostě tohle není dobrý se s tím spojovat, proto my to nechceme dělat na nějaký pravidelný bázi. Dneska odhalíme to, že pokud dáte na Dennyho videu 20 000 lajků a na mém videu alespoň 500, tak prozkoumáme to, co se skrývá v údajných katakombách, kde jsme poslali vlastně našeho kamaráda Michala. Přesně, bylo tam vlastně takové skladiště, kdy vlastně v té budově, že on v té kapli na tom bohnickém hřbitově se vyráběly rakve. Takže to si myslím, že tam bude taky možná něco jako nějaký zakopaný pes. Jako otvírá se tam prostě takový nový svět. Je to takový ten underground. Co říkáte na přespávačku na tomhle hřbitově? Šli byste do toho? Ale co se týče toho bohnického, tak to je opravdu, už to řeknu za sebe, jediný hřbitov, kde bych nedokázal bych tam spát. Tak já osobně bych přespávačku na tomhle hřbitově rozhodně nikomu nedoporučoval. Ani trochu, protože já jsem tam nemohl vydržet už ani minutu navíc, bylo to dost scary. Tohle není hřbitov, kde jsou pohřbeni lidi, kteří zemřeli normální přirozenou smrtí, jsou tam, říkám, vrazy, devianti. Takže pokud někdo z vás by tam zvládnul přespat, nebo někdo z nás z té party, tak bych dal normálně klobouk dolů, protože to si ani nedokážu představit. Jako jenom blázen by do toho šel, to vám říkám jako úplně na rovinu. Kdybyste věděli opravdu osudy těch lidí, tak si to rozmyslíte hodně rychle. Při koukání na toto video mi něco spadlo do trenek. No, pokud ti něco spadlo do trenek jenom při koukání tohohle videa, tak si osobně myslím, že tam bys nepřežil ani vteřinu. Nejste sami, těch lidí je spoustu. A tak si vemte jako čistě ten fakt, jo. Vy jste se pouze jenom dívali na to video. Přemýšlím jaký o tom, že si uděláme na našem Ghost Shopu, kde najdete veškerý vybavení na komunikaci s duchama. Uděláme novou položku, která se bude jmenovat Čistý trenky. Budeme to tam mít třeba nevím, za stovku to tam dáme. Jsem si jistá, že ten váš duch byla noční můra. V komentářích se strhla hrozná mela lidí, kteří tam začali říkat, že vlastně ty světelné koule, které tam proletovaly na těch snímcích, na těch záběrech, takže to je nějaká můra nebo hmyz. Není možný, aby to, co se pohybovalo na našem záběru, byla můra. Protože můra, jako jakýkoliv další hmyz, se nepohybuje úplně jakoby přímo, pokud samozřejmě neletí nějakou další vzdálenost, ale pokud se pohybuje nějak tak blízko, tak je to tak, že se tak trošku třepe ze strany na stranu, jo, jako každý hmyz. Hmyz rozhodně vám neudělá takhle velkou kouli, která září, hmyz je prostě malinkatej, takže to je první věc. Druhá věc je ta, že kdyby kolem nás poletovala nějaká světluška, nějaký brouk, tak lidi, bylo nás tam 12 na tom hřbitově. Někdo by si toho všiml, někomu by to vadilo, že kolem něj lítají neustále nějaký mouchy, světlušky. Minimálně Honza by se tam prostě oháněl rukama kolem sebe a snažil se tu světlušku odehnat. Tohle to se tak jemně linulo. Jo, vlastně z bodu A do bodu B bylo to takový jakože takový jemný pohyb. A není možný, aby se hmyz pohyboval tak, jak se tady toto pohybovalo. Chci vám jenom říct to, že světlušky lítají za prý od srpna do září, kdy oni vlastně svítějí. Můžete samozřejmě spatřit dřív nebo později, ale to je to v období, kdy oni svítějí, snaží se přilákat partnera, aby se rozmnožili, takže to je jedna věc. Také jste si všimli v čase 16:18 vlevo té skvrny neboli orbs. Na tohle nás mimochodem upozornil fanoušek, my jsme to ani v editu neviděli, ale je to přesně příklad toho, že vlastně ta záležitost nebo ta entita, která se objevila na tom videu, tak vlastně šla lineárně z bodu A do bodu B a pak vlastně zmizela, což je strašně zajímavý. Ještě jednou pro ty, co nevědí, co jsou světelné orby neboli světelné anomálie, je to vlastně ta duše toho zemřelého člověka, která se vlastně takhle vyobrazí na videu. Vy to pouhým okem nebo spoustu lidí to pouhým okem prostě nemůže vidět. To je přesně důkaz toho, že to nemůže být jakýkoliv hmyz, světluška nebo něco, cokoliv dalšího.
ale je to prostě něco, co my nedokážeme vysvětlit. Ode mě to tam lítá, já vám to vždycky zpomalím, abyste to dokázali jako i zaostřit. A když se pojádáte podrobněji, tak jsou to v podstatě jako svítící krystaly, jo. Někdo tam psal, že se může jednat i o chmíří, jenže upřímně chmíří, jako pampelišky sotva kvetou, a vy už chcete někde vidět chmíří. Na duchy věřím, ovšem chtěl bych něco podobného třeba na hřbitově zažít také, ale nejspíš bych se podělal. To můžu říct jednu věc, já teď chystám prohlídky opuštěných budov po Praze, můžete se to normálně koupit, najdete v popisu link, je to normálně ofiko, s tím, že když si ten zážitek koupíte, tak budu tam já jako průvodce, máte tam to přidanou hodnotu, zjistíte, co se tam dělo, nějakou historii, mám o tom načtenou jako spoustu literatury. Já jsem si řekl, hele, pojďme prostě těm lidem něco, co tady ještě není, nějaký zážitek, budou moc s náma projít ty opuštěné místa, budou se nás moc zeptat na jakýkoliv otázky, ať už hodně ghost huntingu, jak to funguje tohle. Říkám, je tam prostor, máte tam 2 hodiny na to. To mluvení s těma duchama je pravé, já se v tom nevyznám. Tehdy, když jsme vlastně s Danem natáčeli videa ohledně ghost huntingu na můj kanál, určitě doporučuji se na to podívat, tak tam vlastně můžete vidět, že my jsme k tomu přistupovali strašně skepticky. My jsme tomu vlastně taky nevěřili, jo. Třeba ten Ghostbox konkrétně, vysvětlím to poprvé a naposled, už to tady nebudu víckrát opakovat. Funguje to na základě toho, že se skenují rychle za sebou rádiové stanice tak, aby se žádná z nich nezachytila. Na základě toho vzniká bílej šum, do kterého jsou schopni ty entity hovořit. To znamená, že oni si tam vybírají slova, které potřebují, a vlastně je zřetelný to, co vy normálně jako byste neslyšeli. To, co jsme vlastně viděli a slyšeli na místě, na tom hřebitově, kdy vlastně jsme si s těma entitama vlastně komunikovali a oni nám vlastně srozumitelně odpovídali a bylo to vlastně jako celkem logický, jo. Tak vlastně to místo nás tak strašně přesvědčí, že to je pravda. Ten Ghostbox na ten zážitek se mnou samozřejmě vezmu sebou, takže budete si to moc, nechci říct vyzkoušet, ale budete si moc prohlídnout, jak ten přístroj funguje. Jak říkám, jako kdo chce, kdo se o to zajímá, je tady ten náš e-shop lovduchu.cz, můžete tam pořídit jakýkoliv jako ghost hunting gear, máme tam to základní, to, co potřebujete, jo. Na hřbitově by měl být pohřbený Gavrilo Princip, zeptejte se Marie, jestli o něm něco neví. Vy byste se těch duchů nejradši ptali na dotazy, který oni sami ani nevědějí, jo. Když bych já se zeptal například tý Marie Tumy, zda na tom hřbitově někde není duše toho Gavrila Principa, což je vlastně ten atentátník, co zabil toho Ferdinanda, ty duchové se jako neznají jménem, oni nechodí po hřbitově a začnou se mezi sebou zdravit, jakoby čau, já jsem prostě vraždil, čau, já jsem zase umřel na tohle. To tak jako nefunguje, ty duše tam jsou z nějakého důvodu, jsou tam chycený na tom hřbitově a jsou zvědaví, jakmile se tam něco děje, vy tam přijdete, tak logicky jdou se na to podívat. Měla by být taková informace, že ten člověk by se tam měl nacházet, bylo to docela dost složitější, takže vám to určitě Denny přiblíží. Jenže proto není dobrý tam začít čašit nebo znevažovat to, co vlastně dělal Pepa, začal se jich ptát třeba na otázky, kdy umře, jako tohle je letenka do hrobu, jo. Kupte si SLS kameru na ghost hunting. SLS? Myslíte ten Mercedes? Rozhodně to není Mercedes nebo něco s tím spojený. Jedná se vlastně o kameru, která je postavena na základě Kinectu. Všichni znáte Kinect, tak funguje na Xboxu. Máte rukama jak zběsily, ono vás to nějak snímá a tenhle ten Kinect je v podstatě taková oholená verze, kdy Kinect všeobecně funguje na základě toho, že vysílá infračervený jakoby tečky, takový záření, těch teček vysílá jakoby tisíce po celé místnosti, funguje to i v úplný tmě, s tím, že ty tečky snímají pohyb a prostor, s tím, že jakmile ta kamera zaznamená nějaký pohyb, jo, tak ono to začne snímat to, jaký to má tvar, jestli to má tvar člověka, to znamená rozpozná to hlavu, ruce a nohy a tělo, tak to pospojí v takového, už to řeknu, panáčka, takového stickmana, s tím, že víte, OK, je tam nějaký člověk. Tuhle tu kameru jsem měl doma, chvíli jsem to testoval, mám i dost zajímavé zkušenosti s tím, že jsme se s Andym bavili po telefonu, bavili jsme se všeobecně nějak jakoby o těch entitách, o té kameře, že jsem to zrovna zkoušel u sebe doma. Bylo tam jenom označené moje tělo modře, že ten Kinect rozpoznal, OK, něco je tam v popředí, tak to vybarvilo modře, bylo tam lidský tělo. A normálně za mnou se z ničeho nic zjevilo na stropě, na bílé stěně, byl tam normálně strop, a na té bílé stěně se objevil tenhle ten panáček, že přišla nějaká ta entita. Tak jsem si nejdřív řekl, že to třeba není nějaká grafická chyba, nebo že ten Kinect třeba selhal v něčem nebo takhle. Ale začalo to být daleko, daleko víc creepy, když jsem poprosil tu entitu, aby něco udělala. Poprosil jsem tu entitu, aby se mi pokusila šáhnout na hlavu. Já jsem říkal, tohle už je prostě nemožný. A najednou se přesunulo z toho malého stickmana ruka přímo na moji hlavu. Jak vidíte, začala ta jeho ruka jezdit po mý hlavě. Byl jsem totálně v šoku, vyprávěl jsem to Andymu, že jsem měl na telefonu.
Fotil jsem mu to a je to nebezpečná věc, ta kamera, už jsme to dlouho nepoužívali, nebo aspoň já teda ne, takže tohle prostě se nedá zpochybnit a jestli chcete, abychom udělali s Honzou video, kdy vyrazím opravdu s tou kamerou na bohnický hřbitov znovu, tak to vyhypujte. Jsme na závěru videa, doufám, že se vám to líbilo. Mluvili jsme z vlastní zkušenosti, z nějakého osobního pohledu, abyste pochopili, že prostě není to sranda, co, že jo? Přesně tak. Já doufám, že jsme vám to tak trošku objasnili, minimálně ty věci, ve kterých jste si třeba nebyli jistý, nebo minimálně věci, které jste třeba nechápali vůbec, jak je to možný. Ale opravdu vám ještě jednou zdůrazním, že já jsem v to nevěřil absolutně ani trošku. A ještě teda chci jenom zmínit, zašli nám psát pár lidí, nebo jich moc, že u nich doma se děje něco, vídají tam bytosti vyložené. Jo, temný bytosti, které jsou třeba jako z černého kouře, nebo světelný, i to, co jsme viděli na hřbitově. A děje se už to u nich prostě dlouho doma. Jestli nemůžeme přijít my to prozkoumat, vymítit to, tak vám to řeknu za mě i za Honzu, my nejsme knězi, který by přišli a zbavili se vás toho problému. My, ano, my můžeme přijít, můžeme zjistit, proč to tam je, co to je, jestli to je nějaká zlá duše, jestli vám chce ublížit. Ale my vám nepůjdeme v tom problému, že vám tam doma dělá peklo, že vám tam doma padají věci, že vám tam lítají věci ze skříně. Jako je spousta lidí, kteří to zažívají. Něco se jim snaží ublížit, ale my vám jako, když to na rovinu, my vám v tom nepomůžeme. A u nás prostě může hrozit to, že když my tam budeme s něčím šašit, s někým komunikovat, tak si to odvezeme domů. Přesně tak. A jako, to úplně nechceš mít doma. Takže určitě lidi nezahrávat se s tím, koukněte se do popisu. Tam jsou veškerý videa, o kterých jsme třeba mluvili, jsme v minulosti natočili nějaký ghost hunting u Honzy, kde jsme zjistili zajímavé věci a samozřejmě naše kanály. Takže to je všechno. Já doufám, že se uvidím v příštím videu a zatím čau. Díky za sklenutí videa, nezapomeň zanechat like nebo rovnou odběr kliknutím na naše logo uprostřed videa, abychom se viděli hned pozítří u dalšího. Mrkni taky do popisu, pokud ještě nemáš náš merch a staň se součástí té nejlepší rodiny na československém YouTube. Mějte se fajn.